Pokud jste nedávno při procházce k fotbalovému stadionu v Opatovicích zaznamenali stavební ruch, pak jste viděli stavební práce na jedné z největších letošních staveb v obci. Nyní se nacházíme na staveništi z jedné z největších staveb v letošním roce a to je výstavba požární zbrojnice pro jednotku sboru dobrovolných hasičů naší obce. Jak již je vidět, došlo k odstranění stávající budovy, která se na místě stavby nacházela. A nyní stavba provádí betonáž základových pasů tak, aby vlastně byla vynesena potom konstrukce pro samostatnou stavbu. Po bouracích pracech původních objektů začala stavba moderního areálu. Celkový rozpočet na tuto stavbu byl vysoutěžen a ta cena dosahuje 20 milionů 500 tisíc včetně DPH. Vznikne zde vlastně požární zbrojnice, ve které bude umístěna požární technika, kterou naše jednotka sboru dobrovolných hasičů vlastní. Bude zde i technické zázemí, školící jejich centrum a zároveň i sklady pro krizové řízení. Tak jako jiné stavby v obci, které byly nedávno dokončené, i tato bude rychle růst. Stavba byla oficiálně zahájena 1. dubna letošního roku a smlouvou o dílo je stanoven termín dokončení do 31. ledna roku 2022. Máme však tady přislíbeno, že stavební firma zkrátí tento termín do 31.12. letošního roku tak, aby tato zbrojnice mohla být předána našemu sboru, našemu hasičskému sboru, a to z důvodu, že v letošním roce náš sbor slaví jedno z velmi, velmi významných výročí, a to 140 let od svého založení. Na staveništi budoucí hasičské zbrojnice bude náš štáb pravidelným hostem a budeme přinášet reportáže z průběhu stavby. Sledujte naše facebookové stránky a nový web obce.